Ubisoft to udělal znovu. Žádná prodleva, žádné splitování svědomí a opět tu máme nový díl série Assassin's Creed, jenž byl vydán ani ne rok po předcházejícím. Ačkoliv se Origins vydal na novou cestu a od konceptu Assassinů se značně odchýlil, byl vyšperkován do detailů. Současné pokračování tak vyvolává spoustu otázek. Je to uspěchané, nedostatečně inovativní, má to s Assassin's Creed vlastně ještě vůbec něco společného? Nebojte, na všechny tyto otázky odpovídá recenze Assassin's Creed Odyssey. Ocitáme se ve starověkém Řecku 430 let před naším letopočtem, a tedy přesně v době začátku Peloponéské války. Krvavý konflikt mezi Spartou a Aténami pohlcuje civilizovaný svět a na pozadí těchto událostí se začíná psát životní Odysea, Alexia a Kassandry. Nebo spíše tedy jen jednoho z nich. Na rozdíl od předcházejících dílů série máme zcela poprvé možnost si sami vybrat hlavní postavu. Příběh je při obou volbách naprosto totožný, ale jedná se o velmi příjemnou možnost. Zastánci realističnosti sice budou namítat, že se z dřívejšího vyprávění alternativní historie stává nekonzistentní paskvil, ale doporučuji zdrženlivost. Nechci z velmi napínavého příběhu nic spoilerovat, a tak se prosím spokojte s tvrzením, že to taková blbost není. We must find another use for that mouth of yours. Speak to him long enough and you may find the smallest hint of knowledge veiled deep behind his enthusiastic advances. Volba charakteru ale není ve hře jediná. Dokonce to vypadá tak, jako by nějaký manažer řekl, rozhodování je dnes v modě. Narvěte ho kamkoliv to jen jde. A vývojáři poslechli. V rozhovorech si vybíráte, na jakou otázku se zeptáte, můžete rozhodnout o směrování nadcházející mise a také si můžete zvolit, na jakou stranu válečného konfliktu se vlastně sami přidáte. Ačkoliv všechny tyto volby zní na papíře úžasně, jejich dopady jsou ovšem přinejmenším diskutabilní. Většina rozhodnutí nemá skutečně příliš veliký dopad a i ta volba mezi Spartou a Aténami je trochu mimo. Při plnění hlavní příběhové linie totiž budete stejně přebíhat mezi oběma stranami. Politika totiž není v příběhu na tom nejdůležitějším místě. Hlavním tahounem je dramatický příběh, točící se zpočátku kolem hledání vlastní rodiny a také kolem tajemného kultu Kosmos. Ten totiž představuje síť padouchů snažících se ukořistit co nejvíce moci a jedná se o takové předchůdce templářů. Kultistům budete věnovat po úvodu značnou část hry a právě jejich nalezání je značně inovativní. Jejich přesnou totožnost v mnoha případech musíte sami odhalit a pomáhat vám v tom budou jen drobná vodítka a stopy. Tento přístup je ovšem aplikován téměř na celou hru. Pokud si totiž zvolíte explorativní režim, zmizí vám většina navigačních prvků a jste tak odkázáni hledat cíle vašich úkolů jen ze slovních popisků a náznaků. Nemusíte mít ale strach. Zdržení při vlastním hledání není nikterak velké. Budete mít za sebe přitom ale výrazně lepší objevitelský pocit a ochočený pták Ikaros vám stejně jako v Origins vždy pomůže, když to bude třeba. Objevování vás ostatně bude provázet celou hrou. Řecký svět je neskutečně rozlehlý a plný. Připomíná Black Flag, jen s větším množstvím pevniny. Přiblížení ke čtvrtému dílu série je přitom skutečně na místě. Znovu se nám naplno vrací lodní bitvy a jsou nutnou součástí příběhu. Ovšem v rozumné míře a nezvládají vás tak nějak otravovat. Vylepšování lodi a systém poručíků se speciálními schopnostmi je spíše taková třešnička na dortu. O Assassin's Creed 4 se také říkalo, že se vlastně jedná o takovou doladěnou a přeskinovanou trojku a o Odyssey můžeme v kontrastu s Origins tvrdit v podstatě to samé. Herní engine a většina prvků je tedy totožných s předcházejícím dílem a byly pouze dopilovány. God save me, I cannot do this anymore. Your husband is tired. Allow me to satisfy your hunger. Osobní inventář tedy nabízí více typů vybavení, které můžete oblékat a podporuje tak RPG směrování hry. Přitom bylo všem zjednodušen, co se luků týče. Nemusíte už řešit, jaký ze 4 typů luků budete využívat. Stačí vám jen jeden a na magické schopnosti jako navádění vám stačí vaše speciální schopnosti. Neskušené konzolisty ovšem varuji. Navádění šípů pro zapřísáhlé myšaře nemusí být jednoduché a sám jsem radši investoval všechny body do bojového a asasinského strmu dovedností. Ulomený hrot dědečko
kopí, tedy Leonidova kopí, je shodou okolností jeden z předmětů zanechaných na Zemi první civilizací a je tedy vaší spojkou se speciálními schopnostmi. A právě ty z bojového stromu jsou snad nejvíc cool. Spartanský kop, býčí skok, Hefajstův oheň, to vše jsou výborně vypadající hrdinské dovednosti, které z vás pocitově dělají skutečného poloboha. Jejich použití přitom není složité. Aktivních schopností můžete mít kolik chcete. Jak do střeleckého, tak i kontaktního režimu si v jeden čas můžete ale přidělit z aktivních schopností pouze 4 a vyvoláváte je posléze jednoduchou kombinací tlačítek. Díky tomu přesně víte, na jaké místo si dáváte jakou schopnost a odpadá tak učení se přehnaných komp. Fear my move! Fear it? Malaka. I'm going to start stabbing until someone tells me what's going on. Práce v tomto díle budeme muset vážně hodně. Ačkoliv jsou úkoly značně rozmanité, stejně se v akční hře nevyhnete častému přijdi a zabij. Opodstatněné je to vždy dobře a nemůžeme to tedy brát jako negativum, ale situaci vám značně zkomplikuje řecká policie, tedy přesněji lovci odměn, kteří po vás jdou, když budete zlobit. Tato mechanika je celkem přesně vykradená z GTA. Čím více kradete, zabijíte a porušujete jinak dobré mravy, tím více lovců po vás jde a budou mít i vyšší úroveň. Tohoto chování se neštítí ani při plnění důležitých misí a mnohokrát je budete při desynchronizaci proklínat. Zabíjet standardní vojáky nějaký level 2 nad vámi není jenom tak a když vám to začne stěžovat nějaká gorila s automatickým naváděním, může vás to mnohdy stát misi. Pochválit bez okolků ovšem musíme grafickou stránku hry. Herní konzole se sice musí potit naplno a bylo třeba občas dělat jisté kompromisy, ale hra a Řecko samé vypadá prostě nádherně. Zvláště práce se světlem vypadá úchvatně a není k tomu ani třeba ray tracingu. S enginem je to ovšem o něco horší. Načítání cutscén a nebo teleportace prostě nějaký čas trvají a asi ve dvou případech jsem byl donucen hru dokonce i restartovat, protože se při loadingu zacyklila a nic nedělala. Jsou to ovšem věci, které velmi pravděpodobně vyladí první patch. There are many secrets in this world that are hidden behind myth and legend. Co tedy ta otázka ze všech nejpalčivější? Je Odyssey vlastně ještě stále vůbec Assassin's Creed? Odpověď je ano. Gameplayově děláme už od prvního dílu stále to samé a i tentokrát tomu není jinak. Série pro spoustu hráčů končila uzavřením Desmondovy linie a myslím, že je čas se smířit s tím, že tak silné už to asi nikdy nebude. Leila Hassan, jejíž kroky sledujeme již od předcházejícího dílu, je ovšem také sympatická a nepůsobí tentokrát tak nadbytečným dojmem jako u předcházejícího dílu. V pozdější části hry totiž za ní budete i skutečně něco dělat. RPG prvky, rozhodování a absence historické bitky Hašašínů a Templářů je ovšem pryč a za mne je to snad možná i dobře. Ezio by totiž nemejského lva a kalidonského divočáka asi nesundal a já prostě větší náklon k mytologii, obzvláště u starověkého Řecka, vyčítat nehodlám. Assassin's Creed Odyssey je neuvěřitelně rozsáhlým titulem, jenž vám zabere i při uspěchaném průchodu přes 40 hodin a obsahuje tak spoustu kvalitní zábavy. Putovat Řeckem a ruinami první civilizace je prostě nádhera. A snad jediným skutečným škraloupem hry je právě nutnost plnění vedlejších misí. Jakmile nemáte dostatečný level, není reálné v hlavní linii pokračovat. A hra vás tak nutí zůstat v jejím světě o něco déle při plnění vedlejších misí. Někdo to tak bude dělat s chutí a rád, druhý si radši připlatí Helix body a koupí si Experience Boost. Za tým Indiana udělujeme 9 z 10.